Bylo to na večer a maková panenka chodila od jednoho makového květu k druhému a zavírala jim korunky, aby se v noci nenastydli. Motýl Emanuel si zatím leštil cylindr a roztržitě se koukal po nebi. Najednou povídá: Jsem z toho celej pryč, panenko, podívej se na nebe. Tohle přece není náš měsíček. To se ví, že to nejsem já. Je to měsíc turecký. Skočil jsem si dolů na zem jenom trochu srpnout rosy a on si mi zatím vylezl na nebe. Já jsem na něco přišel, řekl Emanuel. Nasaď si na hlavu můj cylindr, třeba tě pak poslechne. Fagot, minaret, ať už si zpátky v turecké zemi. Birgi Kemal Abrhe Lapakel. Stříbrný kulatý měsíc svítil dole na zemi čím dál tím nešťastněji. Z očí mu kanuly stříbrný slzy a nešťastným stříbrným hlasem opakoval: Co teď? Co pak byl měsíc někdy nějaký hrdina? Tak tedy dobrá, řekl motýl Emanuel. Já udělám ten hrdinský kousek sám. Ongo kangam žingin těnge singin pringič, zvongo kungu. Do Emanuela nad tou drzostí vlít náramnej vztek. Kde pak? S tím tureckým měsícem nikdo nic nesvede. Jenže teď se do toho dala sama maková panenka. Támhle si sedni na kopretinu a odpočiň si, protože budeš muset ještě jednou nahoru. A Měsíčkovi řekla: A ty už přestaň brečet. Pak šla od jednoho makového květu k druhému a s každým zatřásla a třásla s ním tak dlouho, dokud se neprobudil. Když bylo celý makový pole vzhůru, začala z něho stoupat náramná maková vůně. A ona to spíš už ani nebyla vůně, ale sen. A neslo se to pořád nahoru. Ali, povídá najednou ten turecký měsíc. To je ale vůnička. To si dám líbit. A rozjel se za tou vůní. A nesli si to i s tureckým měsícem pořád níž a maková vůně, co se jim vznášela v luzných obrazech vstříc, pořád sílila. Turkovi se z toho zamžily oči, pak řekl turecky něco jako hajaja pupupu a usnul jako dudek i s tou cizí hvězdičkou. Tak, a teď si můžeš vylízt zpátky na nebe, řekla potom maková panenka stříbrnýmu Měsíčkovi. A on si tam vylezl. Pak už s tím tureckým měsícem nebyly žádný zvláštní starosti. Ráno jel kolem makovýho pole čmelák s vozejkem pro turecký med.
A tak mu turecký měsíc naložili na prázdnej vozejk a on ho odvez do Cařihradu.